Davide, před Vánoci jsme se určitě nechtěli loučit prohrou, přesto je to tady. Proč? Pořád se jiná písnička, nedáváme góly a na to se dá vyhrát. Máme myslím si, že máme dostatek střeleckých příležitostí, ale trefujeme se neustále mimo bránu. Je to už prostě náhoda? Já už si myslím, že to je možná už i neum a my musíme jít ještě víc do té brány a víc ještě bojovat. Potom nám tam padne vzadu blbej gól a nás to ještě srazí víc. Jak se vám hrálo proti tomu betonu, co praktikoval Hradec po těch dvou gólech? No, my jsou tam zalezlí pěkně u té jejich modrý a to se musíme nahodit a potom bojovat o to. Oni čekají na ty protiútoky, dneska jim zase vyšli. Byli jsme na to připravení, ale to už jsme potom hráli ke konci spíš dopředu, aby jsme zkusili nějaký body uhrát. Ani přesilovky nám moc nešly, trénovali jste nějak speciálně před tímto zápasem? My to trénujeme pořád, zkoušíme všechno, ale možná i málo střílíme, já tam taky párkrát mohl vystřelit. Ale to už je i nervozita na hokejce, prostě jsme se dostali do takovou deku a hraje se špatně. Myslíš, že ta pauza reprezentační a vánoční může pomoct? Já nevím, jestli může pomoct nebo ne. Jsme si říkali, jaký tu první pauzu, že nám může pomoct a potom jsme vlastně uhráli v té čtvrtině asi 7 bodů a my musíme makat a koukat dopředu, že se to zlomí a nic jiného než píle a bojovný výkony nás dál neposunou. Ondro, máme za sebou další nepovedený zápas. Přece všechny šance jsme opět střelili pouze jeden gól. Čím to? Co na to říct? No, jako nevím, že myslím si, že nebyl jako nepovedený. No, že prostě z naší strany ten zápas si myslím, že byl odehraný dobře, ale prostě scházejí tomu ty góly. No. Myslím si, že dneska jsme bojovali všichni, ale prostě nedáme ty góly. No. Neřešíme ty šance špatně. Řekněme, že nepovinný tady nebyl, ale bohužel si připisujeme další prohru. Myslíš, že jste na tom podepsala i nebo styl hradecké hry, jaký oni praktikovali, víceméně hodně defenzivní? No, my jsme se na to připravovali, že věděli jsme, že hrajou takhle. A myslím si, že ten zápas jsme jako neodehráli prostě špatně, ale prostě jako to je z těch zápasech, co jsme hráli, tak vlastně ty góly nedáváme. No.